nebo do Vezírku, nebo do Baťou. Ne, ne. Kukuřici. Ale sotva to hodilo a už to tam šlo, viď? Mhm. Kolik má brácha? 30. Krásný vyjádření od NATO, Zelenský. Dívej, ten normální výděrač. Tak. Ale tady bude takhle zatím odběrák. Děkuji. Dobře. Brácha. 40. 40. Jo, já myslím, že jo. Nefandíš, ty vole, začíná pěti, vole. Já děkuji, že se to natáčem na video. Jo, to jsi mi měl říct. Takže, chlapci, jako musíte mi koupit například nějakou propisku, a tady propíšu veškerý inkoustvo. Ukažte tam rybičku, brácha, já budu vybírat po 10 korunách. No, dobrý. Nevím, co bych měl dělat, když něco se bude dít, jo? No.